Yes. Dobrý. Na tom je, že když hraješ za bubáka, tak se nebojíš. Aha, mě tě dvere nebyly zamknuté, já jsem tam debil. Jo, Taky vidím musíš. ho. Oh! Ježišmarja, ty jsi mě vyděsil, jak jsi zařval, teda. Musíš, vole. Když si říkal, wow, tak říkám, že jsi roleplay. Já myslím, že tomu se hovorí výkrik, ale dobré. Ah! Ty jsi debil, jasně. Ty vole. Jasno, ty jsi se zlákol, ty vole, za tu Ty vole, já jsem prdavnou bubák a bojím se. Nevím. Čus. Ježíši Kriste, nedívaj se tvárou na mě, prosím, nedívaj. Ah! To čo je pre Boha? Dvaja ľudkovia s baterkami. Kde je? Ježíš, tamhle je. A my nemáme ten klíč. Imo, už je 13. Musíš najít ten klíč. Já jsem zavřený v té první místnosti a stojím za dveřma, aby neodevřel. Jo, jak se to ovládá? No to bylo super, já jsem prostě. Oh my god, dělej vylez a hledej ten klíč. Ježišmarja. To jsem se malem posral a... Počkej, jenom I procházím. see you. Jenom procházím, neboj. I see you. Tady už někdo mrtvej. Já mám pačidlo! Teda já měl páčidlo. Takže jsi byl za mnou najednou, teď já jsem tě oběh. Celý čas jsem vyšel za tebou. Já jsem tě nevšiml si. Proč se směješ? Možná bych se otočil, ty vole, ty slyšíš Ne, tyhle... ne. Ty si slyšíš tyhle megazvuky a neotočíš se. Jsi neuvěřitelný posera. Já nejsem posera. Já jsem Jeff. Já že jsi posera. Je přece jasný, že si myslíš, že někdo za tebou, jak se neotočí. Ježíš, ty seš debil. Ty seš debil. Ale je to o tom ta hra. Jsem zahodila mejzost. Takže bys to nedohrál. Tam jsou ještě... Když tam nikdo nebyl. Co děláš? Počkej, co nejsi ty ten brilatý pán? To nebyla ona. To nějaký újo stojí. Ty vole, mě to začalo brečet přímo vedle mě, vole, mě to začalo brečet. No to brečím já, když mi baterka. To brečím já, když vidím, vole, jak hraješ. Nezhasla, vole, to spektování je fakt nahoře. Zhasla, to není vidět, to nevidí. Tak dělej něco, když stojíš já tam. Já se bojím. No tak se tam nevracej nic není. Tam, no Ale tak běž jinam. No to ty ruce, že jo. Tam Ježíš, stojí. To nebude... Co dělá? Už můžeš si myslet. Ty lháři! Musíš se portnout tím hapry. Koukej na něj přes okýnko. Nechci rozrušit. A teď musíš, on se pak portne pryč, že jo? Zablikej na něj, jakože seš kamarádka. Ne. Fuj, ona má vlastní vlasy. No. Ježíš, Ježíš, to je debil. Já zase ale portal.
Co za zvuk? Jsi byl ty, koho jsem právě zabil? Já jsem tě vůbec neviděl. Celý čas jsem byl za tvojím chrbtem. To je super, teď zase budu 20 minut koukat, tady tak mám to udělat špagety. Slepiška. No. Víš o to, že jsi zase posledná? Ne. Ano. Ne. Ano. Ne. Ano.